Ježka. Co jsi chtěla, co jsi vybrala, co jsi směl. Ale takhle zase před Matiskem se dělala Mika. Že? Mikina je hrozně těma Matiskem. A Martina měla z Mikitky strach a přitom Mikitka ho nejvíc chtěla. Ježiš, Anabelko, já myslím, že jsi tam, na zádu, čověče. Hele, Adelka, hele, hele. Adelko! No, ty taky se zvozvala, jsi vyspala, víš? Ejmina se vyspala, pozor, jo. Kdo? Ejmina? Ejminka. Mezi něma žádnou jmení, tak tohle... No, není tady víc. A ty tvoje dvě jsou s průkazem původu, tohle a bez průkaza, všechny jsou stejné. Nelinka nemá průkaz.